Aha! Zdarec, my Godwin je tady, dneska jsem si udělal extra radost, přišel mi iPhone 15 Pro Max, já se omlouvám, chvilku budu ignorovat chat, OK, a pojďme se na to podívat iPhone 15 Pro Max. Hele, mimochodem, mám iPhone 12 Pro Max. Mám k tomu jisté vitky. například třeba lesklý záda, který jsem si musel udělat matný a podobně. Ale to je věc jiná, k porovnání se dostaneme později. Pro mě veliký skok, samozřejmě, že jsem to nevydržel. Rozbalovačka, kdy si tady utrhneš dva papírky a máš z toho úplně mega skvělý pocit, je dávno za mnou. Takhle civilový šajfouna tady máš USB-C, USB-C kabel hej hustý, normálně Apple přišel s tím, že největší inovace dáme do našich zařízení USB-C kabel, já pevně doufám a věřím v to, že ostatní výrobci všech ostatních telefonů jiných značek, konkurenčních systémů je na podobí a ty USB-C budou konečně všude no pak tady mám nějaký základní jednoduchý návod záruku a hlavně vytahovák na SIM kartu ten se bude hodit Úplně provokní dojem z iPhoneu je, že je podstatně lehčí a je podstatně menší. Byť má stejnou uhlopříčku, stejný rozlišení, je menší než 12 pro max, je dokonce menší než 14 pro max, je dokonce menší než 13 pro max. Je zároveň s tím malinko tenčí než je 12 Pro Max, ale prý je silnější než 14 Pro Max. Tak si nejsem jistý, nechci kecat. Jo? Já osobně z toho mám velmi dobrý dojem na takovou tu první kukačku, protože za A display skoro bez rámečku, to je mně hrozně příjemný. Za B, jak je asi o 2-3 mm menší, tak mi mnohem příjemněji sedne do ruky. Líbí se mě to. Další, co jsem si všiml na první dobrou, je Always on Display, který, jakmile třeba otočím telefon, nebo ho chvilku nechám, tak se vypne. Jo? Už jsem mě stmavoval, za chvilku by se úplně vypnul. Stejně tak třeba, když ho nechám chvilku ležet, ten display jde off. Co je docela zajímavý, ale nemoc vychytaný, je tady tenhle ten ostrůvek, přes který se mě děje spousta oznámení. Spousta. A spousta nastavení. Já mám problém s tím, že když na to chci ťukat a něco s těma oznámeníma a s těma nastaveníma dělat, tak tady je selfie kamera. Když se na to podíváme, úplně zblízka, tak je tam selfie kamera, nějaká metrika a podobně. Jo. Další, co je inovací na iPhoneu, je přepínač zmizel. Přepínač zmizel a místo něho je tady tlačítko. To nemůžu říct, že jsem úplně happy, protože u toho přepínače na mute bylo na první dobrou poznat, jestli jsem v tichém režimu nebo v normálním režimu. Tady je zase výhoda, že si můžu nastavit různý fungování pro to tlačítko. Single click mi zobrazí, co se děje. A tady mám ten ostrůvek, který mi prostě vypluje. Jo? Podržením přepnu režim. Takže by jako de facto mělo být vyloučeno, že si to přepnu v kapse. Úplně vyloučeno to samozřejmě není. Tichý režim. Super. Tlačítka jsou velmi příjemný na klik. Jsou takový jako tak akorát, dobrý odpor, všechno. Já bych prostě jenom bral, aby. Abych si mohl nastavit. Tak, tlačítko akce. Víc různých akcí. Aby to nebyl jenom tichý režim nebo režim soustředění, nebo fotoaparát, nebo svítilna, nebo hlasový záznam, nebo lupa. Protože cokoliv z tohohle si budu chtít nastavit, je to vždy na dlouhý stisk. Já jsem očekával, že když už to předělají, tak to předělají stylem toho, že bude single click, double click, triple click a long click. Nebo prostě něco takového. Jo, ne, že to bude mít jednu jedinou funkci. To není ten úplně nejvíce úžasnější nápad, ale předpokládám, že e, nějaký upgrade, tenhle ten telefon čeká s dalšími firmwarey, jo, s dalšími upgradey a updaty systému. Takže proč ne? Každopádně při prvním startu, při absolutně prvním startu tohohle telefonu jsem zaznamenal problém. Zapnu telefon, projdu úvodní nastavení, češkina, česká země a td. A pak se mě to hryzlo na strašně dlouho v režimu aktivace telefonu. Ano, aktivace telefonu. A asi hodinu a půl a nic. Bylo to tím, že jsem zapl telefon a dal jsem rovnou převést data ze starého iPhoneu. Ten se nějak úplně z toho vylágroval, ten z toho byl špatný, ten se taky vylágroval a nedělo se vůbec nic. Jo? Takže pokud se komukoliv z vás takovýhle sekane na začátku stane nezoufat v pohodě telefon vypnout. Žádný problém. Pak znovu zapnout celý nastavování a dát samostatný nastavení telefonu. V tu chvilku on vás začne provádět aktualizacemi. Proběhnete všechny aktualizace, proběhne restart a pak už to přenesení dat funguje perfektně. Veškerý hesla, veškerý aplikace, nedával jsem zálohu z iCloudu, dával jsem obnovení přímo z iPhoneu. A všecko totálně super. Samozřejmě, třeba Apple Pay, karty je potřeba potvrdit. Jo? Zadat SMS kód a aktivovat to, ale jinak se ty karty přenesou, není potřeba je znovu zadávat ručně, co se týká třeba One Password, tam je zase potřeba zadat Master Password pro odemčení, jinak v pohodě, co se týká Home Bankingu, je potřeba províst nějakou uh, nějaký potvrzení, nějakou autorizaci, že se to opravdu ví, že se ten telefon nepřevádí někde v hospodě random a někdo vám neukradne karty a podobně. Ty moje prvotní dojmy z displeje jsou, řekl bych, velmi dobrý. Líbí se mně, že hodně zužili rámeček, je fakt až do krajů, Super paráda. Líbí se mi, že zmatnili zadní sklo, takže s tím nemusím dělat čiky-briky. Co se týká foťáku, tam mě čeká překvapení samo o sobě, protože ty optiky jsou jako diametrálně, diametrálně odlišný. Hodně větší, hodně větší. Jakože fest větší prostě. Uh, za A. u iPhone 15 Pro Max, na rozdíl od Pro verze, tak u Pro Maxu je až pětinásobný optický zoom. Což je jako docela hodně velký úlet. A je tady pár dalších věcí, který třeba 12 nebo ani 15 proučko nemá. OK. Tady je ten pětinásobný zoom. Pokud si budu dávat pětinásobný zoom, tak jakože... Wow. To je normálně jako... Ha, to se hodí podívat se, co se ti tam všechno třeba v dílně nazhromáždilo. Další věc je tady režim portrétu. A tady můžu fotit s obou dvou kamer, to znamená, můžu fotit někomu portrét, nebo můžu dělat sobě portrét, ale pojďme na to. Je tady možnost třeba výřezu pozadí, včetně teda výřezu sluchátek, takže teď vypadám jako, že mi chybí kus hlavy. Různý nasvícení, rozostření pozadí, to znamená, já jsem to popředí, pozadí je absolutně rozostřený, různý světla a podobně. Co je tady, no a samozřejmě panorama, to tam, to už známe. Co mě docela překvapilo, je tady nastavení pro video zase. Širokáček, normální záběr, dvoj a pěti zoom, což je hodně velký úlet, ale, aha, mám docela přesvíceno, takže pojďme na to takhle. No, ono tady jako na té světle podložce nic moc vidět nebude. Je tady zvlášť nastavení pro film. To znamená, pokud jdu tvořit nějaký video na YouTube, a podobně a chci, aby to mělo nějaký grády, mám přímo filmařský nastavení, což je za mě velikánská paráda, protože postprodukce následná a zbytek už zase známe. Spomalený záběr, časosběr. Jsou to dvě velmi podobné, ale odlišné věci. Časosběr je hodně dlouhý časový úsek za v krátkém videu a v obráceně zpomalený záběr je hodně krátký časový úsek v hodně dlouhým videu. Celkově ten telefon na mě působí velmi dobře. Velmi dobře. Nemůžu říct, že bych řekl, bracho, wow, to je inovace, dívej, kolik změn tam je, úplně jiný design, ne. Ne, to prostě jako neprobíhá. To u Apple absolutně neprobíhá. Mají zavedený osvědčený design, je teda fakt, že hele, u iPhone 12 Pro Max jsem se smál, že ty čočky jsou vystouplý. Jo? Když jsem chytil do ruk tohle, tak jako kámo, toto je hodně velikánský skok ven. Na čem je to ale na první dobrou poznat je fakt hmotnost v ruce. Jak je tady ten titanový rám, mimochodem solidně lapá otisky prstů, takže je potřeba to pořád leštit. Jo? To krásně vidět, prostě nechám na tom ťapanec. A pojď mi, bráško. Jak je tam odlehčený titanový rám, ten telefon sám o sobě je lehčí. Zároveň s tím na mě působí e, takovým jako příjemnějším dojmem do ruky právě kvůli těm pár milimetrům dolů. A co ještě chci říct, e, vydrž baterky. Absolutně neskutečný. Já jak jsem čekal na to zaktivování, na to zaktivování telefonu, tak e, jsem do toho prostě brailil dvě hodiny fakt možná, že víc, dvě hodiny něco byl za play display. Tohle to udělalo s baterkou, bylo to do 100% nabitý, má tam 81%. Vzhledem k tomu, že se pokoušel nějakým způsobem aktivovat telefon, tak se pokoušel nějakým způsobem komunikovat. A prostě to nešlo. Z nějakého úžasného důvodu, který se rovná update iPhoneu, ta synchronizace prostě neproběhla. Navíc celkově díky sklu Díky zobrazovací technologii mám tady jemnější pocit z toho obrazu. Takový příjemnější, přirozenější barvy a takový přirozenější projev. Zkusíme to dát na stejnou světlost, ty displeje, ať se podíváme. Je mě to takový, jako kdyby měkčí, příjemnější na oči, což předpokládám, že na kameře vidět nebude. Vnímám nějaký další rozdíl, černější černá. Doslova a písmene černější černá. Když vyhulím na max displeje, tady je černá černá, tady je černá šedá. Doslova, jo? Tady zůstává černá černá. Proč? Protože technologie tohle displeje vlastně vypíná podsvícení na černé. Takže černá je černější, černá je černá. To má něco do sebe, jo? Je to, je to, hodně vidět, speciálně tady na páka a toho Lucíka. Tady jsme fakt vyšedli. Tady jsme černí. Je to vidět. Je to obrovský vidět. Ještě to nám vedle sebe takhle z zblízka. Což samozřejmě udělá něco v rámci sledování filmu a tak dále. A tady přichází další změna, kterou iPhone 12 Pro Max nemá. iPhone 15 Pro Max už od určité verze, myslím, že od 13 nebo 14, od 14. Od 14 má, ne, od 13, kecám, od 13, má 120 Hz. Myslím, že od 13 nebo 14, když tak mě opravte, to je úplně víceméně relevantní. Takže tady můžu jet až 120 Hz, ale je to adaptabilní. Takže pokud s obrazovkou nepracuju, hodí se 1 Hz a absolutně v klidu. Co se týká scrollování, neskutečně příjemný. Já teďkom aktuálně snímám na 125 záběrů za vteřinu. Odemčí se. A nevím, jestli to bude vidět nebo ne. Ale předpokládám, že na tom nahrávaném videu to vidět bude. Tady je to krásně, plynulí díky těm 120 Hz. Tady je to malinko takový listovaný, jo? Pár rozdílů. Hele, cenově, když já jsem si kupoval iPhone 12 pro Max, platil jsem za něho nějakých 30 tisíc. Za 128 GB verzi. Ne, 28 tisíc kecám. 28 tisíc jsem za něho platil tehdy. Měl jsem nějakou dotaci od operátora, jo? Teď mám iPhone 15 Pro Max, 512 GB verzi, platil jsem za něj 33 tisíc. Což není jako tak extrémní rozdíl. Jinak normálně ten telefon stojí 42 tisíc korun, což je docela dost. Jo. 42 tisíc korun je velmi dobrý notebook, 33 tisíc korun taky, ale vzhledem k tomu, že ho mám dejme tomu na 2-3 roky, zase vynechám dvě verze iPhone, protože já to vůbec nebudu řešit, tak si myslím, že tohle je hodně cajk. Ještě budu zkoušet muziku a podobně, ale to budu zkoušet potom na artlistu a ve vavkách aspoň, když už ne nic, aby jsme měli nějaký přehled, jak ty depráky fungují, jak to zní, absolutně to ještě nemám vyzkoušený. Totálně vůbec. Jo? Takže něco jako Netflix, já jsem ještě nezapl, hups, Něco jako Netflix, já jsem ještě nezapl, ale můžete se podívat, že po převedení telefonu, po převedení z iPhone 12 Pro Max na iPhone 15 Pro Max, budete mít krásný přemýšlecí kolečko a víceméně dál nic, takže skvělý. Rychlejší čip je obrovský poznat. Neskutečně, jako tohle je Fagrandal. To, to je sen výpočetní techniky a už by stačilo, ne? Já už to nezvládnu dal vokecávat, tyjo. Dělej! Dobře, tak něco jiného. Tak třeba Disney. Plus. Disney, Plus, super. Dobrý. Jo, teď je vidět, že jede na málo herců. Teď víceméně nic nedělá, jede na málo herců, a vy to na té kameře vidíte. Jo? Ne, jako jednoznačně, prostě. Jo, dobrý. OK, můj profil. Disney Plus se nyní nedá připojit. Aha. Tak možná, že to bude spíš ještě na restart. <laughs> ne, každopádně tohle není chyba iPhoneu. Jo, je to chyba v tom, že já jsem opravdu stahoval všechno, co šlo naraz, dohromady, prostě kompletní převod a on samozřejmě ten převod ještě dobíhá. Jo, stahuje se spousta dát a tak dále, on nad tím bude přemýšlet a to samozřejmě zabere svý a taky je docela možný, že tykom řeší ještě další věci, jako jsou přihlašovací údaje a podobně a tím pádem já se jaksi nemám jak přihlásit. Ale jo, je to dobrá hlína. Je to dobrá, výborná hlína. Takže půjdeme zrestartovat iPhone uvidíme, co z toho vyleze a vy se přestaňte posmívat, stačí, že se pos posmívám já, ty vole, jak za USB-C, tak se posmívám za spoustu dalších věcí. Tak, vybral jsem si zrovna Netflix, který mě jediný odhlásil. Disney Plus mě normálně přihlásí, HBO Max mě normálně hlásí, Spotify normálně přihlášený. Takže za mě absolutně v pohodě, převede vám data, možná, že jsem tam něco jako se nepřevede, tak se člověk bude muset přihlásit ručně, ale ani třeba s bankingem a podobně jsem neměl problém. Jo? Je potřeba si spíš jako pohlídat, ukaž TikTok. Přihlášený. Cajk. Na TikToku taky přihlášený. Perfektní. Super. Takže zrovna jako na ukázku jsem si vybral, prostě jako na potvoru jsem si vybral Netflix, který mě asi jako jediný odhlásil. A tam je zároveň s tímto nejjednodušší přihlášení, protože z jednoho zařízení na druhý potvrdím, že jsem to já a že chci přihlásit. OK, dáme si poslední, poslední věc a to je měření. Takže 78 mm12 pro Maxa versus opravdu menších 76, přesně o 2 mm. Přesně o 2 mm menší. 78,8 bylo, 76,8. To je OK. Pojďme takhle, vejdu se ze šuplerou. I uh, nevejdu. Je to mimo rozsah mojí čelisti. No a samozřejmě tím pádem se nevejdu ani tady, ale i tady je vidět, že ten telefon je o kousíček nižší. Tyže cajk, a tloušťka, to by mě zajímalo. 8,37 8,37 versus 7,64 Takže o milimetr je tlustější, ale mně přitom přijde tenčí. Normálně fakt, možná tím, že je lehčí, tak mně přijde normálně tenčí. Ale i on i tak působí a působí tak kvůli tomu, že má zaoblený tyhle ty hrany. Jo, má nějaký zaoblení, což zase bude samozřejmě Apple vykládat, že je to obrovský krok dopředu a obrovská designová inovace, ale je fakt, že to zaoblení hran se mě líbí. Toto je takový jako poctivě hranatý, to je takový víc zaoblený, takový víc soft a hodně lehčí. Váhu se mě nosit nechce, to když tak doděláme potom v nějaké porovnávce. Ale říkám jo, OK, říkám jo, OK, je uh, levnější, ta iPhone 15 Pro Max je levnější, než byl kdy, který, jaký Pro Max vydaný, jo, než byl v té první edici, v té první várce vydaný Pro Max to v těch 512 GB. Proč jsem koupil 512 GB? Protože absolutně nejpopulárnější iPhone 15 Pro Max je 256 GB a ten je non-stop vyprodaný. 512 K, každopádně non vyprodaná není. Ta je nonstop dostupná. Tak proto jsem si koupil 512, protože jsem mě nechtěl čekat třeba dva týdny až dva měsíce, než si ten telefon koupím, protože... Teď to znáte sami, proč. OK, nemám, co bych tomu vyzřekl, budu nějakou dobu zkoušet, uděláme si nějaké fotky, uděláme si nějaké videa a já se tímhle tím s váma loučím. Odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na stream na Twitch, čeknout mý kofi, jak si můžu kupovat víc takových kravin. Ne, já bych si ho nekoupil, kdybych neobnovoval smlouvu s Vodafone, a tak hezky to sedlo přesně na tohleto období, že bych to fakt jako jinak neřešil. Celé 42 tisíc bych za něho nedal. 8 klacků dolů je velmi pěkný, nebo 9 klacků dolů je velmi pěkný. Jo? No a to je vlastně všechno, takže uživejte si život, rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.